Vokčem, čete, trochu hypeu pro nás. Potřebujeme vyhrát další zápas proti Spikeovi. Jeden na Speedway a druhý bude Fontana. Co tam oba vzadu? Asi jsem lísknul hlavu někomu. A tak mi lísknu. Okay. Pohodička. Ale víš co, já půjdu AFK, ty to nevíš, ale je strašný. Ne, dobrý Měšku, chill. Potřebuju tě. Morální support aspoň. Chápu. Nevidím, close pravá. Nice, je druhý. Hezky, pěkně. Oni to forsli, nebudou mít teďka. Teďka se vydám do toho, do dropu. Je to dobrý proti pistolím? Je to 100% ten nejlepší nápad, který můžeš udělat v životě. No tak dobře, já ti věřím, nejlepší nápady. Oni mě smoukli, nevidím nic. Jsem prodal. A Spike je někde close u tebe asi, může být na schodech teoreticky. Hej, zkus počkat, až mi zmizí ten smoke na čas. Jdem 2v1. O, jo, za šutrami, jo. Speedway. Lopato, kde jsi? Tam co je kolem fontány, ne? Jo. Jo. Máš 40 sekund na čas. On má brokovnici, kámo, mně to nedošlo. Já jsem taky nevěděl, že má, no. Ale jakože já jsem tam někde vychytal hrozně unlucky timing. Protože jsem si to celou čekoval, on tam prostě nebyl. Chvilku jsem se otočil a dostal jsem dozad najednou. Rozhodl jsem se, že udělám radost náhodnému člověku, který mě začal sledovat na Instagramu, takže jsem vybral Mateyho, který mi dal follow zhruba před 2 nebo 3 dnama a poslal jsem mu náhodný skiny. Užívej, šéfe, a vy mě sledujte taky a třeba ty skiny dostanete příště vy. Jeden je close. Za jedna, jo? Pišku. A chápeme v tom smoku. Challenge, může být. No, krásný. Proti komu se hraje? Spike a Sobinka. Jeden chicken coop. Okay, nevidím. To musel být ze sajtu. Ajajaj, nechlet. Já taky no, já jsem ho ani neviděl. Ah shit, nejdu. Jo, to je vanmej, bacha. Jo, koukám tam. Chicken. Určitě. Jo. Káčou pop zase. Jeden out. Okay. Oh, tam se moc nahořál, čau Matis. A mě stihne. Welcome to scoreboard, Subinka. Let's go. Unlucky. No nic, tak jsem mu jeden granátek takový. Zeus jsem si mohl koupit. Ježíš, tam je to jak dělaný na ten Zeus. Boy. Long něco. Drop, skočil dolů. Bude píkovat drop, bacha. Bude, uvidíte. Tak jsem se stanul. Večujeme, já mu zlomím nos, prisahám. Je na hito, je u longu. Nepíkuj ho, nemusíš. Já ho netrefím. Tam neměl takhle píknout, já jsem to píknul úplně hloupě. Oh! Ta svedla, kamaráde. Ta svedla, přímo mezi oči. Ale klasicky, Borec má 1 HP a já mu musím dát hlavu. To full nade, dropu. Dead. Ah, oh, sorry. Co ty děláš? Máme to 1-1, vidím kele. True. Týhle zvyku z facetu no, prostě. Nedávám si pozor na to, kam sprayu. No na mě skočil s upilkou, chápeš? Na mě prostě skočil Spike Geronimo s upilovanou brokovnicí. Ale naštěstí si jako vystřelil a hitnul mě tak za 5,5. Já to nesnáším, to je jako fakt reálně nejhorší zbraň v tom. No on hlavně vystřelil ještě ve vzduchu a v podstatě jsem ho i já zabil ve vzduchu ještě. Moc jako šancí neměl. Tak to asi nemá cenu. Nevidím, ale je tam Spike. Když budeš teďka na barelech a čupět, tak to nebude čekat nikdy v životě. No i když Spike, ten může čekat všechno. Ale už musím. Jsem komitnul. Tak se otoč aspoň naopak, ať ti nemůže dát knife na jeden. To je tvoje, kámo. No, já jsem udal hlavně 94 ve 3, tak... Ty vole, jako nebylo mi najednou všechno jedno, jak jsem viděl vyskočit. S tím burstem tam lítající Spike. Já jsem omyl koupil scoutu, já beru scoutu, ne? Aha. Nevím no, máme... Musíš to, zvládneš, no scopes on ne. Můžeš hrát i na blízko. Ale já jsem hned potom koupil MP9. A vyběhli. Vidím. Yellow. Dead. Nice. Spike'a nevidím, beru MP9, jdu na close. Píkuje. Ježiš. No, já jsem oběma dal 6. Já jsem dal oběma 94, Spike'ovi v 11 a Sobince v 7. Je 6, je 6. Dej mi vipo. Tak jo. Ježiš, autolamy jsme na někoho maliko. Proč jsme nekoupili na Stormaster s autolamy? Nevím. Ježiši Kriste. Jsme mi ve finále. Proč mi to napadlo až teďka?
to bych byl naštvaný. Subinka, nevím kde. Není tu, nevidím. Ten overpass nám docela jde, jako. No. Takže ono je to heavy city side mapa, jakože. Je, no, nemáš kudy moc jít. Tady prostě to je jedno strašně close koridor, že jo, jedna trubka, jeden short, úplně malinký. On ti stačí granáty, bohatě. Pardon, když mi se fakt hážem ty molotovy, no. Já prostě zapálím ten short a oni prostě nemůžou na short. Já jsem ho mysnul, Spike'u, tak to už ne. No more misses. Já mám Ferrari Peak takzvaně. Je v shortovém tunelu. Oběhní. Tak jo. Já nebudu čekat to zad s VIPem. Doufám. Leda by Spike koloval. Nej, tady že no. Ne. Ne, bude na sajtu. Zastoupil, ne. A jak to říká, ta štípa do zadečku jak vosička, tak to říká nějak banán? Nevím. Ale je to přesný. Chceš něco? No, chceš, máš milion. Já jsem lovatý čávo normálně. YOLO, don't stop. Oh, halo? Ona ti půjde, ona to píkne. A ti říkám, že to píkne! Pišku! Já jsem... To mělo být 9-0. Sech, jako... To slyšný, no slyšel to. Jako slyšel jsem to, no. Říkal jsem si, že půjdu jako kolem kola, no. Jistotka? Tak, nebo force? No, P250, že jo? A jo, vlastně, no jo. To je overpass vlastně, že? Slyším brokovnici? Mm-hmm. Jo. Au! Spike má shotgun, no. Mám nápad. Jdu sprayovat. Tak jo. Já jdu sprayovat s tebou, to bude sranda. Tak jo. Tak si čupni, já si čupnu na tebe. Tak tam asi nikdo není. Ona prošla doprava mezi tím, no tak to je král. Pušuje monster tunel, má kalacha. Fakt jo, jde to. On si šel asi pro toho kalacha jenom. To tě nevím co dělat jako. Jsem já bych to vyhrál. Jsem vstát za nápad, zkusím to zvážit. No vidíš. Dejte mi jedna V1. No ale. Aaaa! Jako řekl jsi to. Jo no, bohužel skáče. Ale počkej, Subingu jsme nahitovali, já jsem jí dal 26 V2 a určitě jsem ji neviděl. Já jsem viděl, dal Spike 26 V1 a určitě jsem ho viděl. No nic, tak se to trochu protáhnem. A druhý smoke na short jsem dostal. Nice, je tam i Spike. Je, jo, možná šel do vody. Ve vodě, jo, ve vodě. Nice. 9-3 dvakrát. Yes. To jde. Tady ty hlavy na závěr sedly docela. GG's, 8 map neporaženo. Mě stěžuju si, že? Je to tak? Tomu nejde říct nic jiného než dobrá práce, straty. Úžasná práce, nejlepší kolega, je to týmový úspěch. Týmová zásluha.